Dneska byla dneska v Terezíně. Hele, já jsem byla ve svém dětstvě. Ahoj všichni! Lidi, ty vole. Mně se tak nic nechce, ale... My jdem ven. Pohodě, je tu vedro. Neumím to, ale mám je ráda. Naše nejvící kávy. Tak a teď už se jenom mít naučit fyziku motory. Už 500 tisíc vás stráví čas se mnou. Aka hula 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 Moře. Vidí nám bazén. Vidí nám bazén. Mě asi za chvíli zabije. Jau, Klarino. Tě nesnáším. Já natočím Marky.
Počkej. Tak jo, jenom. Proč ne? Já jsem ti jenom vzkazala to jméno, to bylo všechno. Já jsem ho napsala totiž strašně doprava. A ona je to jakby takhle pak z boku. Američana, jak se jmenuje Marquez. Všechno nejlepší! Šťastný nový rok! To už jste říkali, ale nevadí. Hello, Kinder! Ich habe zwei Katzen. Die heißen Mauti und Mutti. My jdeme do kina. Ne, nějaký dokument od druhé světové války nebo co? No, tak čau. Nicky, jaký to je? To divný. Je to divný. Ale... Ale co? To, když se tady takhle... Ooo, oh, to je hustý! Tam nic nevidím, tam je tma. To je soukolo. Asi jsme v tunelu, co? Ne. Ona je tma, chápeš? Čau, Kláry, pozdrav. Chceš jablíčko? Ne. No. To je vlog? Ne, to je vlog. Je to vlog? Když tady asi nabíhá čas. Já dobrý, už to vidím. Takže ahoj všichni. Dneska je tady v pivovaru. Počkej. Já vám dneska je hodně. Takže máme tady party. Jídlo, tohle alkoholické šáňo a tady máme nějaké vietnamské bramburky. Ale i sušenky. Tady už tam taky moc není. No, tamhle pán telefonuje, ale už... No tak čo.